Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry za Baník Ostrava ve Football Manageru 2021. A vítám vás před několika naprosto zásadními a klíčovými dny pro náš klub v této sezóně. Nejenomže nás čeká naprosto extrémně důležité utkání proti Slavii Praha, které by mohlo rozhodnout o mistrovském titulu, ačkoliv nám zbývá ještě řada kol do konce. Stále se Sláví přetahujeme na špici o to první místo, rozdíl je pouhý bodík a vzájemný zápas v této fázi sezóny může rozhodnout skutečně o tom, kdo ten titul může získat, nebo může výrazně napomoci alespoň, takže to je velice, velice důležité. A následuje o chvíli později odvetné utkání z Neapoli, kde stále ještě bojujeme o postup dále v evropské lize. Nejhorší na tom je, že je to naskládáno skutečně těsně na sobě. Už po tom prvním zápasu z Neapoli máme neúplně dost času na odpočinek na zápas se Sláví. A hned po tom zápasu se Slávkou máme tu odvetu. Takže teďka si to sedlo a to rozlosování nám teďka úplně nepřeje a nehraje nám do karet. A vzhledem k tomu, že kvůli koeficientu je situace v lize taková, že Liga mistrů se bude týkat pouze týmu, který skončí na prvním místě, prostě mistra českého, tak my naprosto jednoznačně potřebujeme prostě zápas se Sláví zvládnout. Takže do zápasu se Sláví dám prostě úplně tu nejnadupanější, nejsilnější sestavu, jakou budu moci, a do odvety z Neapolí potom, kdo bude moci a kdo bude připraven a kdo nebude vyloženě nějak unaven, ale prioritu teďka má ten zápas se Sláví. Ten zápas z Neapolí začal skvěle, bohužel v posledních vteřinkách a minutkách zápasu jsme dostali dva góly a rázem se situace výrazně zkomplikovala, ještě to není ztraceno, takže uvidíme dámy a pánové. Já vás tady všechny ještě jednou vítám, pokud se vám bude video líbit, hoďte like, moc mi tím pomůžete a díky moc každému, kdo tak učiní. No a já myslím, že se na to můžeme vrhnout, pojďme dále. A to je velice zajímavé dámy a pánové, já jsem myslel, že se to odehraje až po odvetách, ale z nějakého důvodu se už dnes losují možné dvojice pro čtvrtfinále a semifinále Evropské ligy. Čili pojďme se na to vrhnout a podívat se, s kým bychom hráli v případě, že bychom zápas z Neapolí zvládli. Čili tady vidíte zbývající týmy. No a my už to tam pojďme postupně fouknout. Udělám to opět po jednom týmu, takže losovat další tým. Fenerbahce nebo Tottenham, tam ještě samozřejmě se nezná vítěz, nastoupí proti Lyonu nebo Realu Betis. Inter nebo Werder Bremen se střetnou s Marseille nebo Bragou, už tady moc variant nezůstává. Baník nebo Neapol, první zápas tedy doma pro nás, pokud bychom postoupili, jestli chápu správně. A tady nám zbývají Austria, Vídeň, Valencia, Hoffenheim, Wolves, Benfica nebo AZ Alkmaar. Austria, Vídeň nebo Valencia. Zázraky se dějí. Nepotkáme, pokud postoupíme další italský tým. Ale to je všechno pěkné, to je všechno krásné, jenomže my tady máme ještě nejprve tuto masivní překážku. Takže Baník nebo Neapol proti Austrii, Vídeň nebo Valencii, a tím pádem zbývající dvojička je Hoffenheim nebo Vlci proproti Benfice nebo AZ Alkmaar, podle toho, kdo z těch týmů postoupí. No, tak to je zajímavé. A úplně bych zapomněl, že se rovnou losuje i semifinále, protože pořád mi to tam svítilo červeně, a kdybych to nesplnil, tak jsem si říkal, cože, teď jsme to odlosovali a ještě se losuje semifinále. Takže tato čtveřice týmů versus tato čtveřice týmů. Takže pokud bychom postoupili přes Neapol a potom i přes Austrii, Vídeň nebo Valencii, tak bychom se střetli buď s Fenerbahce, Tottenhamem, Lyonem nebo Realem Betis. A tady zbývající dvojička čtyřčlenných variant. Takže tady ještě případné semifinále. Teď už by to mělo být všechno.
Tady máme hlášení skauta ohledně Slavie. Nestorovský Vekija Ševčík Masopust-Lauper Ulvestad Bořil Tonely Hovorka Karafiat Kolář v bráně. Přihrávky a odvaha jejich údajné silné stránky. Zranění a tresty. Ondřej Kudela, zranění kyčle, dlouhodobé zranění, takže ten jim k dispozici nebude, ale jinak nikdo. Doufal jsem, že třeba budou mít trošku více zraněných, ale to se nestalo. Co je tohle? Srovnání sestav, OK. Bude to zajímavé. Náš trenér Štěpán Kolínek začal pracovat na trenérském kurzu a pokud ho úspěšně zvládne, získá kontinentální licenci a zabere to 1 rok, 12 měsíců a bude nás to stát 88 tisíc, tak snad to zvládne. Já jsem v minulosti měl občas pár takových zpráv, že nějaký z našich trenérů nemůže uspět při zkouškách a bude se to muset nějak odložit, tak doufejme, že Štěpán to zvládne, ale to se dozvíme až za rok. Teďka ho čeká tvrdá práce a máme tady nějaký dotaz od novinářů ohledně Matěje Chaluše. Myslíte si, že si zaslouží povolání do reprezentace? A jo, já myslím, že jo. Samozřejmě, určitě by mu to prospělo psychicky, jeho kariéře, zkušenosti navíc a myslím si, že by na to měl. Hraje velice dobře, předvádí dobré výkony, takže proč ne, proč ne? Jarda Šilhavý s tím ale nesouhlasí, když se ho na to ptali, odvětil: nezdá se, že vidím stejného hráče jako Molinek. Na mě nelze tak snadno udělat dojem. Tak, je to na tobě samozřejmě, tvé rozhodnutí. Holeš se těší na shledání s Trpišovským. Tomáš Holeš se vrací. Pokud nastoupí, tak samozřejmě nastoupí proti svému bývalému týmu. Takže uvidíme. Tady to máme. Nižší kurze na Slavii. Bookmakeri v sázkových kancelářích věří spíše Slavii, ale bude to vyrovnané. Rozhodčím bude Ondřej Pechanec. 51 žlutých, 1 červená karta v této sezóně v 18 zápasech. No tak uvidíme. Galasek je nadšený formou Baníku. A pozor, pokud bude Baník pokračovat, vytvoří nový týmový rekord ohledně počtu výher v sezóně. Nazbírali jsme, ne v počtu bodů v sezóně, 64 bodů jsme získali, pokud se chceme zapsat do historie. Současný rekord je 74, takže blíží se to a v počtu vítězství tam také. Jsme na 20 výhrách a rekord dosavadní je 22 výher a to bychom snad měli do konce sezóny zvládnout. A proč nezačít třeba Slaví rovnou? Už jen jeden zápas. Ještě jeden zápas musí Alexander Santos-Lingbo odehrát ve Spartě, aby se aktivovala klauzule, kterou jsme dali do smlouvy v tom přestupu. A Sparta nám bude muset vysolit 16 milionů, takže paráda, už se to blíží. No a tady máme čtvrtfinále MOL Cupu, ve kterém si Viktoria Plzeň, vedená Lukášem Živným, poradila 3-1 z Jablonce po golech Nariho Mihalíka a Bugela. Postupují do semifinále. Tak dámy a pánové, je to tady. Baník versus Slavia. V poslední době nám docela vycházelo hrát s touto formací a taktikou, pokud jsme hráli třeba především venku. A myslím si, že se to vyplatí trošku více na Slavii, než na ně vyloženě vletět. Oni podle toho, co nám hlásil scout, hrají teďka v poslední době trošku opatrněji a vyčíhali by si na nás, chodili by tam do protiútoku a mohl by z toho být řádný průser. Takhle na to budeme připravenější, si myslím. No a tady sestava Jindřicha Trpišovského, Kolář, Karafiát, Hovorka, Tonely, Bořil, Ulvestad, Lauper, Masopust, Ševčík, Vekija, Nestorovský a zde střídačka, dámy a pánové. Pojďme do šatny. Tabulka současné formy ukazuje, že Slavie je druhá. My máme nejlepší formu v lize, ukažte jim proč. Pojďme zkusit toto. Sejbala to namotivovalo, paráda, pojďme promluvit do duše. I všem ostatním trošku je napumpovat na ten zápas, ale teď už pojďme do akce. Utkání začíná. Slavia versus Baník. Bořil míče. Ulvestad.
Masopust, Ševčík, pozor, nebezpečí, bacha na fauly, Masopust pálí, odražený balón a mohli bychom do protiútoku, ale rozhodli jsme se raději toho míče zbavit. Co teď? Opět Bořil v podobné situaci. Schwarz nachází Areza, ten vyhrá v tom souboji s Hovorkou, stále Arezo, nabíhá mu tam spoluhráč, dostane tam míč, je to Kuasi, který pálí a míč prošel za záda Koláře, Baník vede. Tak to byla paráda, ale Kolář asi nebude úplně spokojený s tím, co předvedl, a Hovorka také ne, protože tady tento vzdušný souboj nezvládl ani jeden hráč, ten míč jim propadl, ale prošel Arezo. A tahle střela nebyla dostatečně prudká, já jsem si byl jistý, že to skončí v náruči Koláře, ale ten to nezvládl a propadlo mu to za záda teď, ale tady pozor, Holeš posílá míč pryč z 16 do bezpečí, Arezo předává mu Entovi, ten vrací dozadu, tady je Schwarz a my v poklidu pokračujeme kupředu. Kuasi zkusí projít jeden na jednoho a Bořil sundal Kuasiho už v pokutovém území a to by mohlo být 2-0 po 10 minutách zápasu. Arezo bude zahrávat penaltu při nepřítomnosti Stronatyho, který byl vykartován a má trest, takže ho ponecháme. Jeho penalty byly také většinou úspěšné, takže mu věřím. Je to tady, tohle by mohlo být velice důležité a klíčové a je to gól. Kolář sice trefil stranu, ale Arezo nás posílá do dvougolového vedení. Vůbec, ale vůbec se nemůžu nějakým způsobem uklidnit, protože pamatujme, co se stalo v posledním zápase, který jsme hráli proti Neapoli. Vedení 2-0, pohodička a jak to nakonec dopadlo. Teď ale pozor. Míče opět naši borci, Holeš proti svým bývalým spoluhráčům, Kuasi. Tady mu Muenta pomáhá, Drost už je u míče, Valek vyráží dopředu, zkouší proniknout středem. Muenta opět na Kuasiho, ten se dere do další šance, ale tentokrát vypadl opravdu bídně. To je třeba říct, 50-50 držení míče, 3-1 na střely. Byli jsme aspoň v tomto ohledu aktivnější. Zatím dobrá práce, ale momentálně se nic neděje. Až teď, Schwarz a rohový kop, zahráno po zemi za 16 a Válková bomba končí v bráně. Tak to je neuvěřitelné, to jsem opravdu nečekal. Půl hodina hry a Slavie už prohrává o 3 góly. Válek to tam zkusil, viděl tady Skulinku, poslal to prudce po zemi k tyči a Kolář nedokázal zareagovat a to už opravdu vypadá velice dobře. Yes! Co teď Kolář? Dlouhý odkop. Grafiát zpracovává Hovorka pod tlakem našich hráčů Ulvestad a Slavia může dopředu. Masopusty zbíhá na střed, přenese hru pěkně na druhou stranu. Nebylo to úplně přesné, ale Vekia to zvládl. Bořil vybíhá podpořit útok, vrací Vekijovi, dostane ještě ten míč zpět, stále Bořil. Míč po zemi a tam byl Chaluš, který uklidnil tu situaci a naopak Muenta se může řídit po pravém křídle do útoku. Má tam dost hráčů z druhé vlny, Drost zkusí pálit z dálky. Yes! Slavia už všechno riskla. My jsme dokázali využít toho protiútoku, nezazmatkovat a Drozďák zpracoval, připravil, vypálil a skóroval. Tak to jsem opravdu nečekal. To jsem opravdu nečekal. Slavia je na kolenou po prvním, téměř po prvním poločase. Ještě ale pozor. Ševčík! Ševčík snižuje na 4-1. 5 gólů během prvního poločasu. Ještě by to mohlo vykřesat jiskřičku naděje pro Slávy, jestli tady jsme se trošku nepohodli. A Ševčíková pěkná rána a poměrně překvapivá k té blížší tyči z této pozice. A Budinský to nezvládl. Teď už pojďme v klidu dohrát ten poločas, je to tak. 6-4 na střely. Relativně podobné držení míče. Máme trošku převahu ve středu hřiště, kde je největší rozdíl. Čili to je důležité, XGčko mnohem vyšší. Takže zatím můžeme být v klidu, zatím můžeme být v klidu. Schwarz je na žluté kartě ve středu, tam by to mohl být problém, budeme muset zvážit.
Zdali ho vystřídáme, ale odvádí super práci. Naši záložníci, jak vidíte, jedni z nejlepších hráčů v zápase. Zatím jsem spokojený, jen tak dál, pánové. Pojďme do druhé půle a pojďme to dotáhnout do úspěšného konce. To by nás dostalo do 4bodového trháku. Čas nám běží. 59. minuta a my budeme muset zvážit nějaké trošku předčasnější střídání, abychom trošku pošetřili nějaké hráče na Neapol, pokud by už to mělo dopadnout, jak to vypadá, že by to mohlo dopadnout. Takže klíčové hráče. Muenta, Arezzo. Arezzo je fyzicky na tom dobře. Relativně. Takže pošetřit budeme potřebovat Kouassiho určitě. Toho bude muset pošetřit, takže tam naskočí Kliment. Schejbala bychom potřebovali také pošetřit, jenomže teď jsem si nevzal nikoho vyloženě na tu levou stranu, koho bych tam mohl fouknout. No, upřímně nevím, určitě někoho z těch středňáků, kdo bude důležitější a koho využijeme. Schwarz má žlutou kartu, určitě půjde dolů, nahradí ho Jánoš. A ještě si jedno střídání ponecháme a uvidíme, co nám z toho vzejde. Teď ale pozor, už proběhlo střídání už proběhlo, ale Slavia v zápětí může vyrazit kupředu. Masopus na hranici 16, zkusil to sám, pořádná bomba, jenom těsně kolem tyče. A tady opět skvělý zákrok Drozda, Kliment. Drost, Arezzo vrací dozadu. Valek má tam úplně volného hráče. Přeneseme to ale na opačnou stranu, teďka dobře kluci kombinují. Mají ten zápas pod kontrolou zatím. Jugas, pošlete už to tam někdo tomu Sejbalovi. Ten na to čeká. Pozor, Kliment v obrovské šanci a bohužel Koláře neprostřel. Směju se, protože už jsme Klimenta viděli v podobných šancích mnohokrát a ta jeho koncovka není úplně nejideálnější. Drost a Kolář si došel pro míč a okamžitě se pokusil rozehrát na Ševčíka, ale ten tam nedoběhl. Jakub Drost, nejvíc unaven. Pošleme tam Hrubého a to je bohužel naše poslední střídání. Ideálně bych toho prostřídal více, ale nemůžeme, takže pojďme to v klidu dohrát. Vypadá to, že 3 góly už Slavia nemá šanci střelit. My ale možná můžeme jeden po této standardce. Jánoš, Chaluš, 87. minuta nám běží. Chaluš, Kliment. Škoda, neprošlo to za hovorku, ještě dobrý osobní souboj, ale přesto má míč Slavia. Masouras, který naskočil na trávník z Dělar. Ševčík, krásný míč na Masopusta, 4-2. 4-2 zhruba, ty vole, ty naše konce zápasů jsou opravdu tragické, ať už pokračujeme v naší taktice, nebo ať už se třeba zatáhneme a děláme cokoliv, prostě ty závěry naši kluci trošku vypouštějí a 2 góly, to není dobré, ale pokračujem. Tolik unavených hráčů, to bude jeli na tu odvetu. Pojďme trošku šetřit čas, sklidnit to tempo a 2 minuty. Tady rozhodčí trošku Slaví řízl. 3 minuty pouhé nastaveného času, když padlo 6 gólů. To je docela mazet, ale nestěžuju si a je tu konec. Mega přestřelka v jednou z nejdůležitějších zápasů sezóny. Načali jsme Slávy velice rychlými góly a potom se už jim s tím těžko něco dělalo. Ještě bojovali opravdu do posledních minutek. Snížili na 2-4, ale nestačilo to. A tohle jsou extrémně důležité 3 body. A i přes nějakou únavu by to mohlo psychicky nakopnout pořádně ten tým na tu odvetu z Neapolí. Takže uvidíme hráčem zápasu Jakub Drost. To vidím strašně rád. No a tady ještě zbytek hodnocených hráčů na straně soupeře nejlepší, Petr Ševčík a Masopust. Kolik? 15 894 diváků, 429 našich fanoušků.
Pojďme do šatny, kluky, pochválit, hoši, paráda. Paráda, co jiného než pochvala. I když ten závěr zase... Baník je poslední český zástupce v Evropské lize. Cítíte na sebe větší tlak, že tak říkající jako poslední držíte prapor naší země? A pro klub je to samozřejmě super moment a chceme za každou cenu ukázat český fotbal v nejlepším možném světle. No a tady ještě celkový pohled na tabulku. Po 26 odehraných zápasech ještě teda Karvina a Plzeň budou dohrávat, ale pro nás je to tedy první místo a navýšili jsme náskok na 4 body a to by mohlo být zásadní. Jindřich Trpišovský je drtivou porážkou zklamaný. Dnešní zápas se vám nepovedl, je to tak, Jindřichu? Výsledek jen odráží náš slabý výkon, máme před sebou spoustu práce. No, a zajímavé. Drost ve formě, pojďme ho pochválit, odehrál parádní výkon, vezmeme ho kolem ramen. Super, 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 poslední zápas, morálka skvělá, to chceme vidět, yes. To se mi strašně líbí, jak to prostě dokáže na různé situace ve hře reagovat. Velká část gólů, které Baník Ostrava v téhle sezóně dostal, padla v závěrech některých spoločasů. Máte představu, proč vám ty závěry dělají takový problém? Teď jsme o tom mluvili v tom zápase, že se nám to často stává. Bohužel občas nastanou časy, kdy to vypadá, že nejsme v obou poločasech schopni udržet plné nasazení až do konce. Může to být i otázka kondice, určitě, protože těch zápasů je hodně. V podstatě jsme jediní, kdo ještě hraje evropské poháry. Takže to může být ono, těch důvodů může být vícero. Asi bude lepší svést to možná na kondici, než sprdnout hráče. Teďka je nechci moc rozhodit před tou odvetou z Neapolí. I ta únava se teďka na nás podepisuje. Dohrávali jsme to tam s celou řadou hodně unavených hráčů, když jsme 3 střídali, takže určitě to může být i tímto. Jak jsou věci mezi vámi a Trpišovským? Těžko říct, neznám ho osobně, ale respektuji ho jako manažera. OK, díky za rozhovor. Tady rozbor zápasu, kdy máme opět uvedeno, že nejlepší výkon podal Drost. Dynamický záložník byl přesností svých přihrávek neustálou hrozbou pro obranu soupeře a přispěl tím k tomuto impozantnímu výkonu. A náš analytik výkonu tedy tvrdí, tady ještě rozpis přihrávek a některých dalších informací. A pozor, naši hráči vybrání do týmu týdne a je to Areso pouze tedy, ještě než por Mputu Hushbauer ze Sigmy. OK, dobře, tak aspoň jeden borec. Hilario Perez, který je na hostování v Pardubicích, dokončil intenzivní jazykový kurz a češtinu zvládá plynně, to je paráda. Takže skvěle, chytl se velice rychle, je to mladík a mladí se učí trošičku lépe, než když pošlete na kurz hráče staršího, ale záleží i na hráčích samotných. Takže paráda, to je pro něj skvělé a pro jeho vývoj. Sotva jsme absolvovali poslední tiskovku, máme tady další tiskovou konferenci, tentokrát předzápasovou ohledně odvety z Neapolí. Tak to na mě sypte, vzhledem k remíze v prvním utkání na domácím hřišti, bude odveta na soupeřově poli dost náročná. Věříte, že proti tak kvalitnímu soupeři uhrajete potřebný výsledek? Věřit si je polovina bitvy, musíme do každého zápasu jít s pozitivním myšlením, takže musíme takto. Neapol oslnil celou ligu porážkou Juventusu, tak jim to také šlape v lize. Máte obavy, že by jim to mohlo dodat velkou dávku sebevědomí před zájemným zápasem? Máme lepší hráče i lepšího manažera. Těžko říct, co zvolit. Myslím, že máme lepší tým a větší šanci na výhru. Jsou takové hodně velkohubé prohlášení. Nevěnuji pozornost zápasům jiných družstev. Soustředím se na náš tým a na zápas Baník versus Neapol. To je taková neutrální věc. Poslední zápas proti Slavii jste hráli dobře. Doufáte, že si to přenesete do nadcházejícího střetnutí. Přesně tak. Bereme zápas po zápase, ale určitě máme šanci to posunout dále. Příznivci dobře reagovali na fakt, že dáváte příležitost mladým hráčům. Je to to, co od vás můžeme očekávat. Za tu dobu, co jsem v Baníku, už byste to mohli vědět. Každopádně, ano, naší odpovědností je najít rovnováhu nyní i do budoucna a byl bych moc rád, kdyby se z mnoha z nich stali členové A týmu. Neapol už má 6 bodů náskoku v sérii A před Juventusem. No, když se podíváme třeba na statistiky,
tak Osimhen pátým nejlepším střelcem série A, 11 gólů, Lukaku momentálně vede 17 branek a Lorenzo Insigne 6x hráč zápasu. Když se podíváme, jdou tady někde vidět průměrné hodnocení, to bychom museli přímo do profilu tady. Ronaldo, Milinkovic-Savic a Lorenzo Insigne patří k top hráčům, co se týče hodnocení. No, to bude zajímavé. No a tady máme počet reprezentantů, kteří budou tedy v následujících reprepauzách reprezentovat své země. Jsou to většinou mladíci a reprezentace do 20 let, do 19 let a podobně. Ale máme tu i pár seniorských reprezentantů. A pozor, mladý David Valek, přestože je stále dost mladý, tak už dostane šanci v seniorském reprezentačním mužstvu Slovenska, Muenta v Thajsku. A pozor, Chaluš nakonec dostal tu pozvánku a se Stronatým společně budou tedy reprezentovat Českou republiku, takže Šilhavý se asi nakonec nechal ukecat a změnil názor. Arezzo bude hrát za muže Uruguaje a Hilario Pérez Španělsko do 20 let. Tady pokud by vás zajímal ještě MOL Cup, ty zbývající zápasy čtvrtfinále, tak Bohemka přešla přes Budějovice, Sparta rozdrtila Grafen Vlašim a Liberec si poradil s Vysočinou Jihlava, takže Liberec, Bohemka, Sparta a tím posledním klubem byla Plzeň, nepletuli se. No a dámy a pánové, je to tady, vypadá to, že se naši borci stihli dát relativně do pohody, ne plně ideálně, protože to zelené srdíčko může trošku mást, když se podíváme prostě na ty hráče, tak tady vidíme, že to je 87% ta fyzická kondice, 86% Muenta, čili jako jsou připraveni na ten zápas, ale únava tam je mírná, ale je to lepší, než jsem čekal, takže to je paráda. Myslel jsem, že některé vůbec nebudu moci jakoby nasadit do sestavy a ta sestava se oproti tomu zápasu se Slaví moc nezmění. V podstatě jediná změna, Lašťůvka a jeho zkušenosti do brány, chytá nám v těch pohárových zápasech a chytá většinou velice dobře, takže budeme mu i nadále důvěřovat. A několik hráčů šťastných, že dostali tu repre pozvánku a měla by to být možná jejich premiéra v reprezentaci, je to možné, nejsem si teď úplně jistý. Každopádně další pozitivní, pozbudivá věc, takže no, uvidíme, dámy a pánové. A myslím si, že bychom hrajeme venku zase a proti Slavii nám to velice dobře zafungovalo a myslím, že by nám tenhle opatrnější styl, který ale přesto dokáže být v případě protiútoku dostatečně agresivní a dokážeme prostě přečíslovat soupeře a vytvářet ty šance, takže by mohl prostě být tou lepší variantou na Neapol, než se buď s tou naší 4-3-3 defenzivní vyloženě zatáhnout, anebo hrát ten šílený gegenpress, tam by nás asi rozemleli totálně na padrť, takže tohle bude asi naše největší příležitost a šance. A teď už to nezdržuji, Moldo, a jdeme na to, držte palce, dámy a pánové, je to tady. Sestava soupeře: Ospina, Pečiny, Izo, Koulibaly, Angelinho, Lobotka proti nám v základní sestavě. Hrál proti nám v minulém zápase, podle mě ne. Fabian, Lozano, Elmas, Hudson, Odoi, Caputo a tady střídačka. No a Insigne zase na střídačce. Zajímavé. Pojďme do šatny. Hoši. Chci, abyste navazali přesně tam, kde jste naposled skončili. Nevím, jestli to pochopí jako minulý zápas Neapolí nebo ten zápas se Slaví. Nebudu to riskovat, protože nevím, jak to v těch vnitřnostech hry pochopí ti hráči. Vím, že jsme v tomhle zápase považováni za outsidery, ale běžte tam a předveďte našim fanouškům, kteří nás přijeli podpořit a určitě nás přijeli podpořit podívanou, na jakou dlouho nezapomenou, a zapumpujeme u toho pěstma. A samozřejmě ještě musíme i individuálně trošku to domotivovat. Tunel nějaký, dotaz Daniela Kortyho. Obě mužstva jdou na zápas v dobré formě. Jak vidíte šance svého týmu? Oni porazili Juventus v souboji na špici série a my jsme porazili Slavii v souboji na špici české Fortuna ligy.
No, jak vidíte, šance mají dobrý tým a nebude to pro nás lehké, ale těšíme se na zápas a snad jim trochu překazíme plány. Jo, jak se vám podařilo připravit na Neapol? Jste spokojený s tím, jak Pavel Winter hraje na pozici křídelního obránce? Jo, bude pokračovat ve své práci, nejsem ten typ manažera, který se snaží opravit něco, co funguje. Jo, v pohodě. Využívám ho tam. Dostává spoustu příležitostí a pomalu se stává naším hlavním pravým obráncem a asi pomalu nastane čas odchodu Echeverry z klubu a Holeš Winter bude naše hlavní dvojka. Tady ještě se staví. Narvaný stadion. Docela tma. 2-2. 2-2 po úvodním utkání. Pokud by zápas skončil remízou 0-0, postupuje Neapol. Válek se tady žene hned. Yes! To snad musí být nějaký rekord. Děláte si ze mě prdel. 10., 12., 13., 13. vteřina utkání a Válek napumpoval míč do sítě a vedeme 1-0. No. Tak to musím rozdýchat. Takový úvod jsem nečekal. To by mohlo Neapol hodně znervoznit. Kdyby dali gól, tak postupují. Kdyby dali více gólů, samozřejmě postupují. Přesto je to ale paráda. Takže hoši. V klidu. Tyvo, Švarc už má zase žlutou kartu. A pozor. Přijímá velice nebezpečná vzdálenost. Angelino se k tomu staví a krásný kroucený míč a vaštušku v perfektní zákrok. A myslím, že to vyrazil na tyčku ještě a potom tedy až na rohový kop Angelino. Stronaty. A Lozano a Neapol teď začíná vyvíjet tlak. Fabián, Elmas, taková pěkná kombinace, teďka tam kluci trošku zmatkují. Ale chyba na straně Neapole. Dobrý, přežili jsme. Ale bude se zase pokračovat, všichni pokrytí, Švarc musí dávat pozor. Winter. Švarc. Brozďák vrací zpět. Pojď, přenesi to na druhou stranu, máš tu volno. Neproserte toho šit, Brozďák. Po skvělém výkonu proti Slávii, doufejme, že naváže. Tady Kouassi, otevřelo se nám tady trošku okénko. Poléně na Wintra, zpět na Švarce pěkně. Dost Kouassi. Zkouší sám, stále Kouassi a nesedlo to úplně. Pěkná akce, pěkné kombinace, ale nedopadlo to úplně ideálně. Tady slovenský křídelník Válek, který nás dostal do vedení, předává Schejbalovi, Schejbal. Versus Piccini a odražený míč, málem vlastní gól, podle mě tam obránce tečoval ten míč a Ospina měl pořádné problémy. Čtvrt hodina hry za námi, další rohový kop. A znovu stronaty, který čistí. Lozano ale může pokračovat, je ve vápně. Laštůvka opět připravený. No tak v téhle sezóně se opravdu spoléháme na oba gólmany a jsou důležitou součástí. Chaluš také, žlutá karta už bohužel, to u záložníků a zvlášť u stoperu může mrzet a bolet. Stanislav Lobotka. Lozano, skvělý schejbal, ale bohužel tam byl Piccini připravený. A proniká Hudson Odoi. Sklepává míč do brány, jeho 8. gol v sezóně a je to 1-1. Situace se obrací, nyní je postupujícím týmem Neapol. Tady je smůla. Schejbal tam vybojoval skvěle ten míč, ale bohužel se to dostalo k krajnímu hráči soupeře a tady Hudson Odoi bohužel si našel nejlépe to místečko v naší 16. No a je to 1-1. To zase naopak pořádně nabudí Neapol. Mají teďka trošku více ze hry. My to nemůžeme teďka vyloženě úplně nějak otevřít a začít lášílet. Na to ještě ne. Potřebujeme najít nějakou skulinku, nějaký protiútok. Blíží se nám konec poločasu. Zatím stále dobrý. Nesmíme propadat panice.
i nyní máme poměrně převahu ve středu hřiště, což je dobré, XGčko na straně soupeře, no. Pojďme do šatny a udělat nějaké drastické změny do poločasu, nebo ne, hoši. Zatím to bylo dobré. Pokračujte, hoši. Zatím to opravdu bylo dobré. Venku proti takovému týmu, po tom neúplně dobrém výsledku z prvního zápasu, zatím paráda. Takticky ještě počkáme. Únava se začíná projevovat. Na to, že jsme na startu druhého poločasu, tak už je to tady trošku nepříjemná situace. Pičiny. Lozano na kraji 16, sklepává na Lobotku, ten vrací Pičiny mu, ten byl podle mě offside a ještě velká příležitost, teďka tady je úplně volný, Angelinho bude přihrávat nebo střílet. Už to trošku zbrzdil, pozor, Hudson-Odoi. A Angelinhova střela netrefí, Válek už je na tom špatně a bude muset dolů, půjde tam za něj Vensa Čermák a měl bych mu promluvit do duše, protože to vypadá, že na tom není dobře psychicky, že je trošku vystresovaný. Muenta, špatný výkon jednoho hráče, Tonsku. A nebo Hrušoun, máme věřit naší budoucnosti, máme věřit našemu mládí. Hruška ale to není úplně, je pro něj úplně typická pozice, nejideálnější. Toncek to zvládne a pojďme promluvit oběma do duše. Pánové, ty vole, já vám věřím vám, dokažte jim, že jsme lepší, pojďme zvrátit ještě ten výsledek. Yes, oba se chytili, pojďme to potvrdit, to střídání, pojďme na to. Zase out, Lozano tam prošel. A Hudson-Odoi zvyšuje na 2-1, to pro nás ale situaci víceméně nemění, protože my potřebujeme i tak dát prostě jeden gol. A jestli jsem viděl dobře, tak to tam Lozano udělal Rabonou, tu přihrávku. A ty vole, Rabona! Lozano si dovolil neskutečnou věc, ale vyšlo mu to parádně a my budeme muset začít útočit, jako nevypracovali jsme si moc šancí, ta převáha tam je. A dlouho jsme se do nějaké akce nedostali, takže já myslím, že skutečně nastal čas. A to, s čím jsme byli tak úspěšní po dlouhou dobu, zkusíme vrátit. Toncek dokáže hrát i jako střední ofenzivní záložník. Drozd je unaven, náš nejlepší hráč na hřišti. Nechat Areza na hrotu? Nebo tam nechat samotného Ruska a dát do hry Hrubého? Ten teďka nějakou dobu nehrál kvůli změně formace. Teďka strašně těžké rozhodnutí. Drost unaven, ale zase náš nejlepší hráč, takže tyhle... Jo. Rusek nikdy nepodával moc extra výkony. Ale teďka naskočil do hry. Je namotivovaný. Ale to je i Hrubý. Jenomže teďka budeme potřebovat možná trošku... Jenomže Hrubý je zase skvělý, chtěl jsem říct, že budeme potřebovat možná trošku ofenzivnějšího hráče, takže Rusek právě, že to bude lepší, než... A nebo víte co? Já upřímně nevím, dámy a pánové, tohle je masivní dilema. Jak jsem už několikrát zmiňoval, než jakoby napíšete, že tohle, proč jako dám defenzivnější formaci, jenom protože tady nejsou dva útočníci, to neznamená, že to je defenzivní formace, je to extrémně ofenzivní formace, extrémní pressing, extrémní ofenzíva, takže neznamená to, že když tu nemáte dva hroťáky, že to je defenzivní. Nicméně, standardky, to by mohlo být něco, co by nám mohlo pomoci. Proti takovému týmu jako je Neapol, do asi mnoha nějakých vyložených šancí se nedostaneme a tam bude platnější asi Hrubý, takže je mi líto Tonska, že poté, co přišel na trávník, bude střídat, ale pošleme ho tam, Drozďák to musí ze sebe vyždímat maximum a musí to odehrát. Tohle je naše třetí a poslední střídání a teď kluci, ofenzivně co nejvíc a jdeme na ně, pánové, jdeme na ně.
Jeden gól. Třeba je zaskočíme. Jsme teď u míče. Schejbal. Na Hrubého. Ten vrací Drozďákovi. Pál to tam. Čermák. Švarc. Krásná střela o spinách. Chechr chytá a vyráží na roh. Škoda. Pěkný pokus. Hrubý. Míč na vzdálenější tyč. Čermák tam letěl. Pozor. Švarc ještě. Nic z toho nebude. Ale pozor, teďka budou hrozit samozřejmě z protiútoku, tady musí být obrana pozorná, Drozďák velice rychle a pohotově předal Hrubému. Ten Tamaku asi ho ten umí jeden na jednoho, ale byl zbrklý a zkusil vystřelit. Škoda. A teď napadat, vyždímat se z poslední zbytku sil. Hucunodoj proniká, skvělý Winter, který má žlutou kartu, ale musel risknout už skluz, jenomže máme smůlu na ty skluzy. Prostě a děláme, co děláme, vždycky se to odráží k našim soupeřům. Velká smůla, ale dobrý. Teď pozor, Winter tam skvěle vystoupil. Získal nám míč, je to vidět, že to pomohlo, že jsme aktivnější, že se dostáváme do šanci. Čermák tam čeká na Hrubého, ale ten napálil přímo do prostřed brány, kde byl připravený Ospina. Pojďme, tak se mi to líbí, únava je tady značná a věřím, že to bude ale i na straně druhé. Také měli těžký zápas, důležitý zápas s Juventusem. Nevím, ale Čermák teďka využil zavání soupeře. Má tam Areza, Matias, Yes! Matias Arezzo tam napálil bombu jako prase. A srovnává na 2-2, ale skvělou práci odvedl také Vence Čermák, který tam pohotově zareagoval a vybojoval nám ten míč. No, ještě před nějakou dobou si myslím, že by Arezzo v takové situaci zaváhal, ale... Pořád jsem říkal, že musíme myslet na to, že je stále hodně mladý a že ty zkušenosti sbírá a že půjde jeho kvalita postupně nahoru a teďka nám ukázal, jaký je to talent. To byla parádní střela, jenomže podívejte se na to. Tohle by mohl být zásadní problém. Tohle jsou ty závěry zápasu, díky kterým potom dochází k problémům. Jenomže už nemůžeme střídat a... Já prostě musím věřit a doufat, že je na tom Neapol podobně jako my a že se na kluci prostě vyždímají úplně na maximum, prostě odevzdají všechno. Pojďme tady pokračovat. U míče Neapol. Za tohoto stavu by se šlo do prodloužení. Insigne už je na hřišti, ten nám bude dělat problémy. Lobotka, pěkná kombinace. Hodně aktivní pičiny v tomhle zápase, Politano, Hudson-Odoi netrefil ideálně a trefil jednoho z našich hráčů. Co teď? Schejbal, Čermák, Švarc, dozadu, v klidu, vrať, nebuďte zbrklí hoši, ale dobrý, Hrubý, Drost, Arezzo, Kouassi-Vo... Winter tam nabíhal, už dříve měl dostat tu přihrávku, stále Winter. Padá k zemi, ale nepíská se a ještě z toho bude protiútok, tady Insigne bude jako první a ještě skvěle našel svého spoluhráče. Yes! Kdo to byl? Z Patricio Stronati a jeho skvělý zákrok. Winter, Kouassi, no tak pojďme borci. Nedělej tady žádné prasárny, ty vole, co to bylo? Si hledal Čermáka, ale nevyšlo mu to přesto, ale neapolský hráč Čermákovi... Naservíroval ten míč Kouassi Drost! Nesedlo mu to z voleje. Teď nevím, jestli to nemáme... Neskusíme to ubránit. Pomohla nám ta ofenzíva a věřím, že by nám mohla pomoct i dále. Teď ale Neapol a jejich další útok. Volný Insigne, čerstvý, volný, rychlý Insigne, právě z takového důvodu. Byl na střídačce a je to třetí gol. Opět postupuje Neapol, jenomže situace je teď taková, že pokud bychom dali gol, už se nepůjde do prodloužení, ale my bychom byli postupující, takže teď musíme dát gol, čas na to máme, kondici už na to nemáme, tady to rozlosování nám teďka připosralo tuhle situaci, ale... Věřím, že na to kluci ještě mají. A teď otázka, jestli tam vrhnout úplně vše. 10 minut do konce, to ještě hodně času, abychom úplně otevřeli obranu.
když jsme se dostávali do šancí i tak, takže ještě chvíli počkám. No tak kluci, kluci, máte na to. Kluci, ty vole, máte na to. Máme lepší držení míče, dost jsme stříleli v tom druhém poločase. Ale čas běží. Čas běží a my musíme jít na velmi útočný systém a... Tam už. Pojďte nahoru, pánové. Pojďte nahoru a... Nemůžeme střídat. No nic moc jiného s tím nevymyslíme, pojďme potvrdit změny a pojďme na ně. Čas se krátí, 5 minut se bude nastavovat u míče Baník. Winter, ale zpraseli jsme ten out, to by mohl být další protiútok. Teďka tady se Schwarzele dostává k tomu míči. Kvasi střílel a napálil zase hráče, vzal to na sebe, kolikrát už dal takové góly, ale tentokrát bohužel nebyl přesný. Pojďme ještě protiútok, pojďme ještě zabojovat. Lobotka, patička na Pichiniho. Izo, poslední vteřinky, tady už nebude čas. Neapol už si to hlídá. No, samozřejmě na golmana. Ještě byl pod tlakem našich hráčů, ještě pozor! Běž ale ty vole! Ještě minuta dokonce, já jsem si to špatně... To byla velká šance, tam jsme měli dost hráčů. Želinsky, ještě rohový kop. Laštůvka už běží do vápna. Hrubý u míče. Laštůvka musí zpátky, Schwarz, stronaty, Schwarz. Zkusí to! To je konec. Teď už golman nebude spěchat, je to tam. Je to bohužel konečná pro Baníček v evropské lize. Ale... Zvládli jsme to lépe, než jsem očekával. Já jsem se té odvety bál, myslel jsem si, že to bude totální zářez. A že to skončí 3-0 a podobně. A hráli jsme velice dobře. Škoda. Bohužel si myslím, že ten velký prostě zápřah, který jsme teď měli, těch důležitých zápasů, že nás možná stál ty potřebné zbytky sil, které bychom potřebovali navíc, abychom to dotáhli do úspěšného konce. Troška nervozity, troška méně zkušeností proti takovému nadupanému týmu, ale perfektní výkon, perfektní zápas. A určitě musím všechny pochválit. A nejenom za tento zápas, ale za celou tu cestu Evropskou ligou. Já myslím, že jsme to dotáhli hodně daleko a že se skutečně my ani hráči, ani celý klub nemáme za co stydět. 764 fanoušků nás přijelo podpořit a jsme jim vděční. 49 000 celková návštěvnost. Hoši, snažili jste se, jak to šlo, byli jste prostě dobří. Škoda. Díky. Jak hodnotíte porážku v tomhle dvojzápase? Jsem spokojen s výkonem našich fotbalistů v obou zápasech a myslím si, že jsme si možná zasloužili trošičku více. Možná ano. Měli jsme tam dost smolných situací, kdy jsme prostě vybojovali skvělé míč a prostě se to dostalo k hráči soupeře zase. Padl z toho gól, několikrát z toho byly velké nepříjemnosti pro nás. Ale na druhou stranu Neapol odehrála své, takže potěšil mě ten výkon, i když jsme prostě nepostoupili, pojďme to říct takto. Předpokládalo se, že dostanete výprask, ale nakonec jste prohráli jen o jeden gól. Nakopne vás tenhle výkon, hráči nechali na hřišti duši a pokud budeme pokračovat v tvrdé práci, další dobré výsledky se dostaví. Určitě ano, tady ještě zbývající výsledky a postupuje kromě Neapola také Lyon,
který ačkoliv prohrál 3-1, v konečném zúčtování postupuje. Valencia, se kterou bude hrát tedy Neapol, se kterou bychom hráli my, přešla přes Austrii a Inter je dalším postupujícím. Přesto za účast ve druhém vyřazovacím kole, což je čtvrtfinále nebo osmifinále, teď si nejsem úplně jistý, osmifinále myslím, získáme 29 milionů do klubové kasy, takže paráda. Tak dámy a pánové, naše cesta Evropskou ligou skončila. Skončila sice neúspěchem, ale v konečném důsledku to můžeme považovat za úspěch, že jsme se dostali, kam jsme se dostali, že jsme vyřadili dost solidních týmů a je to paráda. Teďka ale musíme přepnout myšlenky, musíme se soustředit na zbytek ligy. Vzájemný souboj se Slaví jsme zvládli, ale teď nesmíme tratit body proti dalším týmům. Ještě to určitě není vše. Máme náskok 4 body, ale to se může lusknutím prstu jedním nepovedeným výkonem změnit. A nesmíme to podcenit, musíme to odmakat a musíme si vybojovat ten mistrovský titul a šanci zahrát si ligu mistrů. Pro dnešek to bude vše, dámy a pánové. Já vám děkuji za pozornost. Mějte se krásně, hoďte like, pokud se vám video líbilo. A příště na viděnou, naslyšenou.